Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns a z DLC Deadlands. Tak, my se nacházíme tady stále, myslím, že stále jsme na prvním ostrově, asi jo, jsem nikam neodjel, že jo. Proč bych taky někam jezdil, když je to tady tak krásný, takže jo, spousta rad v komentářích, spousta tipů, spousta návodů, jak co dělat. Je tam toho tolik, že jsem většinu stejně už zapomněl, že bych si tady musel dát nějaký poznámky. Hele, tady je ten... Tady je ta bedna. To je jedna z věc. No, to jsem pochopil už, myslím, že v dalším díle. Vy jste mi to tam sice psali, ale já jsem to snad už jako... Tam, myslím, že vysvětlil, že to je v podstatě úschovna, ne? Jako drahokamů. Že si tam můžu strkat drahokamy a pak si je za zlaťák... Pak si je za zlaťák vybrat nebo něco. Ale tady chybí ten paňák, co to má... co to má vyndávat, tak to nevím zase, kde je. My pojďme... Nebo já jsem na druhém ostrově? To bude první ostrov, tam je moc dřeva. Tak, pojďme stavět tu loď. Pojďme tady ochočit pár těch jelenů. Vždycky tomu mám nutkání říkat srnky, jak jsem tomu říkal docela dlouho v minulých sériích. Tady máme chajdu, tu bohužel sem jedu, ty bláho. A já nemám drahokamy. Většinou se chcete asi vrátit, že jo? A mít drahokamy, abyste mohli odemknout ty věci, co tady ze začátku odemknout nemůžete. Já můžu odemknout toho mounta, ale já mám rád tohohle mounta. Já zase dostanu achievement asi, ale to se jako nechce plejtovat drahu kam na to zbytečně. Je tady jeden? Ne, dva tu jsou. Dobrá, jedna zásadní věc je... portál. Jedna zásadní věc je, co jsem potřeboval vědět, je brána. Brána na přístavu, nebo na molu, tak, u molu. Která, když ji zničím, tak mi umožní postavit, co to byl, maják? A to za příčiní nebo způsobí, že já budu moci se vrátit a nebudu muset znova stavět loď. Myslím, že to bylo tak, z takového. To je rozhodně velice užitečná záležitost, takže to provedeme, jestli tady je taková brána. Uvidíme. Každopádně... co bylo ještě dál? Bomby, no to je jasný, to ale odemknutý nemám, že jo, na to potřebujeme odemykat nějaký další ty věci. Mají peníze hošani, navalte prachy. Hoši. Střílejte jako přesněji, tady máš vedle sebe. Zastřel ho, dělej. Je marný tohle. Pak tam byl někdo v komentářích psal o tom pekařovi, ano, to jsem taky říkal, že jo, myslím, že v tom videu. A nebo, se to začíná plést, já jsem možná to říkal v tom videu, který se nenatočilo, ale ano, vím o tom, že když upgradeuju tu věž na max, nebo na trojitou věž, jo, tak tam pak, když budu mít toho pekaře, tak to postavím, jenže já toho pekaře nemám. A v páté epizodě už jsem ho taky neměl, jestli jste si všimli. Nevšimli, tak vám to oznamuji taky. Nemám. Nějak zmizel. Nevím, kde zmizel. Pravděpodobně ho asi štípnuli. Démoni, že jo? Protože prostě není. No. Ano, kušníci vím, že potřebují rytíři 4, ano, to je stejný od začátku, kdy tahle hra vyšla jako Kingdom, to chápu, jenom dřív nebyly náhodou vždycky, nebo to taky fungovalo už vlastně, že se změnili na jiný typy lučišníka, to by přepadne už, co? Takže tady není bankéř, tady je bankéř. Že oni se vlastně změnili na jiný typ lučišníka a ten lučišník nemohl střílet, že jo? No, nebo nemohl lovit, řekněme. No, tak to je právě problém s těma len s těma kušníkama. Já to normálně budu asi upgradeovat tady ty věže, protože to je moc peněz. Jo, a další problém je, že vy máte tady bandu kušníků. A my jsme měli kušníky navíc, protože když nastoupíte na tu loď, tak se z lučišníků stanou kušníci a nejsou přiřazení ke žádnému rytíři, ale prostě jdou jakože technicky vzato na věž, tak se z ní stanou kušníci. Tady když pak postavíte věž, tak tam nejde ten kušník, který je volný a který nemůže nic jiného v podstatě dělat, jenom bojovat, že jo, ale nemůže lovit.
Ale je tam další lučiší, který je platný i jinak než jen na boj. To mě trápilo, o to mi šlo. No, to je jedno. Pojďme... Jo, doleva jsem se chtěl podívat. Já nevím, jestli tady je ten ostrov, já myslím, že tady asi není. Stavařů tady máme málo, pojďme postavit stavaře ještě jednou najmout, já mám volný lidi. Mimochodem, jako ten, někdo tam píše, že ten ostrov zůstane stejný, jakože netknutý, když se vrátím, což jako není úplně pravda, pač jsem měl rozflákaný zdi, když jsem se vrátil. Podle mě tady prostě furt stále jako probíhá nějaký jakože boj, řekněme. Jenom prostě, je možný, že třeba když budu mít dostatečně velký, pevný, silný zdi, tak to bude v pohodě, ale když jsem se vrátil, ty vole, on je zase unavený, to si děláš stranu. Když jsem se vrátil, tak hold ten, ten tábor, to bylo zničený. To je za peníze? To koupím, jestli to je za peníze, to je za drahokamy, to nekoupím. pak někdo psal v komentářích, jestli jsem to dobře pochopil, já nevím, to jsem to moc nepochopil, ale jestli jsem to pochopil, takže ten mount, ten novej, ten démonský asi, můžeš hrát všechno kdekoliv, jsem vlastně nějak, a do prčíc, jsem nějak jako nerozuměl, co to bylo. Utíkej, pochlusem klus. Takže, nevím, to je jedno. Mně se líbí tenhle ten jelen. On má tu zmrazující schopnost, to je fajn. To je takový crowd control. Můžeme znehybnit nepřátelé a dáme našim vojákům čas do boje, nebo v boji. Hoši, nechte ty prachy prachama. Počkej, já tady můžu dávat vlastně těm rytířům, co? To je, jak to funguje? Dávám jim život? Jako, je to jenom léčení, anebo jim ještě přidávám život? Když je vyrobím, mají nějaký počet HPček, že jo? Můžu jim já tím, že jim zaplatím, ještě přidat HPčka, nebo jenom když jsou zraněný, tak jim můžu přidat? Oh, tam je zabagovaný. Oh, shit. Ok, to je první bug, co jsem v téhle hře kdy viděl. Nebo v jakýmkoliv díle, mimochodem, teda. Oh, wow. A furt? OK. Zajímavé. No, že dobrá. No, já se potřebuji dostat dál přes něho. On uteče? Nebo tady bude furt tancovat? Utíká. Ani špíno. Tak. Jsme rychle. Nic neudělali do prčic. Předběhnem ho. Hele, schválně, zautočí na mě, když ho předběhnu. Počkej, já se chci najíst. Bude dlouhá štreka. Já stejně potřebuji vylepšit pravou stranu, protože tam je loď, tam musím posílat lidi, že jo. Nejde poslat z levé strany rytíře na pravou část, kde je loď. Hele, molo, ok, dobrý, tady musíme zautočit, tak jdeme útočit. Jdeme útočit. Taky tam byl v těch komentářích v rámci útoků, jako jo, ty útoky tady už fungují jinak trochu, já to mám zafixovaný furt z doby předchozích dílů, kdy prostě útok začal a nepřátelé vyběhli, že jo, při setmění a útočili na vás přes den klidně třeba. Tady, jakmile se rozednívá, tak oni zdrhají a vybíhají teda jako mnohem dřív, že jo. Tady to pošlem, že jo, jeden a dva. Dva rytíři jsou tak ideální na ten, na bránu, ne? Jo, tohle se teda změní v podstatě jakoby vzhled, jestli jsem to pochopil jako nějaký reskin, nebo jestli to má nějaký vliv na něco, na funkci. kolik tady máme rytířů? Dva. Pravděpodobně, hele, to upgradeneme dál, jako tyhle věci, protože... Jo, dej to sem. Protože proč ne, když máme těch peněz teďka tolik, tak ať ten tábor prostě je co nejlepší, co nejlepší, že jo, co nejvíc vylepšený může být. Není nutné ho, nebo není důvod ho nechávat jako trošku nějak nevylepšený.
Protože na tom jednom prčit. Ok, tohle mi dělá problémy. Ten double click. Na tom jednom ostrově jsme neměli zase tolik peněz, že jo? Ježišmarja, rychle se podívat za těma joudama tam. Tady tu věž ještě a tuhle zeď. Potřeba a tady věž. Schválně, když tady postavím věž, jestli mi to zbourá to políčko. Ježiš, ten už je zase unavený. A přitom on má jednu z nejvyšších výdrží. Nemá blbou výdrž, ne? Tenhle jelen. Myslím, že... Je úplně marný. A nevím, mě přišel vždycky dobrý. A vždycky. Myslím, že jednou jsem zajel, jednou dvakrát možná. Jsme hráli v tom Shogunovi. Oši se vracejí už? Ale jsou z nich lučišníci. Což znamená, že tohle byl rytíř. Takže jsme přišli o rytíře. Jsem tam měl asistovat do prčic. Nebo se furt utočí ještě? Nebo na tohle potřebu taky bombu? Neříkejte mi, že na tohle taky potřebuju bombu. Hele, tady máte prachy. On nechce prachy. Se bude léčit. A proč nic nebude. Vaši, bojujte! Počkej, my jsme na ten už jednou útočili, ne? Na tenhle ten vlastně s těma chapadlama. Oh, au! Wow, to bolí. To může zasáhnout i mě, ok. Pravděpodobně ho nemůžu zničit takhle jako ničím. Já už mám jenom dva lučišníky, nebo co to je? Tři? Okay. Tohle je docela marný a nevidím žádný pokrok mimochodem, takže tohle bude docela asi fail. Takže předpokládám, že se musím dostat prvé na čtvrtý ostrov, odemknout tam ty věci a až pak mít bombu, se kterou tyhle nesmysly budu moc ničit. Nebo jestli je možná nějaký jiný způsob, jak tyhle věci ničit. Jo, ok, rytíř je... Hele, tady máte... Ne... Ježišmarja, blbou ne... Běžte, utíkejte. A je zdržím. Prostě lučišníci, pojď. Tyhle, on si vzal ten luk hnedka tam, to je super. No nic, snad to dojdou, já budu se naverbovat další lidi teda na téhle straně, nebo naverbovat lidi, no jako naverbovat lidi, ale nejenom tyhle vesničany. Tady někdo něco? Jo. Ještě někdo? Někde? Nebo jsem tady naverboval minule toho jednoho a už tady není. Asi tady už není. Dobrá. Budu se vycvičit, vytrénovat nějaký vojáky, rytíře hlavně koupit teda evidentně. Možná na to potřebujete upgrade třeba, nevím, to je taky možný. A ten bohužel si nemám jako odemknout, když nemám drahu kamížu. Hele, jelení, jdeme, pojďte. A on vás vlastně možná nebude mít dolovit, tyhle, to... Hej, někdy to trvá, někdy to je hnedka. Jenom kolem něho proběhnu a už to je a někdy tyho, tam stojím, čumím na něj a... A nic. Ty vole, jsi machar. Hoši, co máte? Ježiš, já mám plno. Počkejte, nechte toho. Nedávejte mi to. Vy taky, nikdo mi nic nedávejte, já nechci žádný peníze. Ne! Koupíme zeď, za prvý. Tak ještě nevyrazíme, tyjo, možná asi. Koupíme věž, za druhý. Spousta chudáků, ježišmarja, spousta chudáků tady. Nezaměstnaných. Zdrhl radši. Už mi nedávej žádný peníře, já jí se chci. Raz, dva, tři, čtyři, tak šup. Ty, tebe jsem nezaplatil, že jo, to už nemůžu ani, no prčit, přijdeme o jeden den peněz, to je docela nemilé. Ne, že bych jich měl jako málo, ale...
Proč ne, že jo? Hodí se vždycky mít peníze. Jo, na další zdi teda potřebuji tohle, takže já pravděpodobně budu muset plout na další ostrov, hele. Nejspíš dneska vyplujeme teda dál, abychom tady netrávili zbytečně moc času. Což znamená, že teda příště zase ztroskotáme, což na druhou stranu, na prvním ostrově není zas takový problém, protože postavit tu loď na prvním ostrově je relativně easy, že jo? Jestli dobře jako... si to pamatuju. Tak, to už je poslat to na loď, ne? Nebo ne? Ještě ne? OK, ještě nějaký dřevo to chce. Jako fakt? Dobro to. Tak. Ten 20. den, to bude už masakr hrozný. Se tady trávím zbytečně moc času, tohle bude fail jako... Kukudába. Hele, normálně já tady naverbuju, tebe pošlu pryč. Já tady naverbuju dalšího rytíře, protože my odjedeme zde dvouma, že jo? A bylo by fajn, aby tady dva byli. Naverbujeme další tohle, lučišníky. Rozhodně si necháme zlato tady v pokladnici, protože když se třeba vrátíme a nebudeme mít peníze, tak by bylo fajn mít nějaký peníze s sebou. Nebo tady, uskladněný. tady tyhle ty vidláky jsem dlouho neobral. Jajks, ten má peněz. Pět hraje má oblíbená skladba. Ty vole, jej to kam dávat uši. Brzděte, vemte si to. Tohle joudu já mám tady, nebo jako nemám, nebo co to je zač? Možná ho zabili. Já nevím, jestli oni ho jako zabíjejí, nebo ho nezabíjejí. Nebo jak to tady funguje v tomhle smyslu. Dobrá, hele, máme spousta lidí, spousta věcí. To je v pohodě. Pojďme vyrazit na další ostrov. Tady už nemáme moc co dělat teda. Jo, na druhém ostrově byl ten chlápek v té kleci, ne? To jsem prozkoumal mimochodem, jako to jsem tam byl, to já jsem ho viděl, to jako... to zase jako jo. He? To nemůžu poslat. Počkej, co to je za podivnou zradu? Mi neříkej, že musím zaplatit drahokam, to je blbost. Ty drahokamy, to je finitní měna, to nemáte jak farmit nikde, nemáte jak získávat. OK. Asi možná musíme počkat ještě. Možná už je třeba moc pozdě na to, nevím. Bych najel dalšího farmáře. Mě zajímalo, jestli by ten další farmář... farmařil. Jestli by měl kde farmařit, to jsem myslel spíš jako... Další věže se dá ještě upgradeovat, ale takhle dvě asi stačí, si myslím. To je dobrý. Počkáme teda na útok nějaký, to je moc penězoši, to nemám tady kam dávat, vemte si to někdo. Běžej na mě, z téhle strany šmejdi. Jo, strávíme tady až moc času, normálně, až moc času tady strávíme. Takže, jak to tady funguje vůbec s těma budovama? My máme tady zeď, že jo, to je jasný, tady jsou dělníci, tam jsou lučišníci. Tady když pak postavíme další level, nebo další jakoby část, osady a další zeď, tak se nám tady postaví jako náhodně něco, nebo je to daný, protože na některých ostrovech se mi postavilo něco, na některých něco jiného. Možná je to daný, jakože, protože tady tenhle ten tohle, ta vitráž, pak je tam ta farma, nebo verbování farmářů, to je jasný. A tady v další úrovni jsme se nám otevřel jako workshop asi, že jo, na katapulty. Počkej, tady udělám další katapult, nebo co to je? Asi jo. A tihle kopíníci v podstatě, nebo co to je? Pikemeni. No, tak to se nám tady odemklo. Mě zajímalo, co by se mi odemklo, když bych vpravo udělal další úroveň. A mám takový pocit, že bych tím zabil toho obchodníka.
Jo, já vím. Oh shit. Jo, já vím. Vem si to všechno. Tak, ulož to, jsem to chtěl. Já vím, že tady jde projet. Hele, počkej, ježišmarja. Ne, počkej, ty si vem tohle. Kde jsi tady vzal, kamaráde? On si to nevezme? Ten si ho nevezme, jo. Počkej, kde jsi tady vzal? To mi zničili tu zeď tam, nebo co? To je blbost. Ha, někdo tam asi byl, nějak blbě. V nepravou chvíli, na nepravém místě, ocitl se nebohý mrzák. No vidíte, to už to jde. Hej, to je další dřevo? What? Že jako, že to nikdy nedostavili, nebo co se s tím stalo? Jelníci! Stavaři! Pracujte, stavte, budujte, konstruujte. Já je možná nemám, ty pláho. To je, ty vole, kdo mi neříkej, že strávím celý díl tady pachtěním se na... A to mě trošku krká, ale... A čí je to chyba? Moje. Dobrá. Ještě jednoho dělníka, protože tři si můžeme vzít sebou, ne? Mám já lidi ještě volný, nezaměstnaný. Už tady nám zase prasklo pole a tady další, počkej, jo, potřebujeme asi, protože už mi dochází. Já, to je moc, to je moc. Ne, nikdo mi zvedá, vejte, já nejíze, chci. Ty jsou daleko docela tíhle, ale myslím, že ne. Na verbování, chudáci. Jo, já si myslím, že se odsaď dostanu už. Hele, tady, ne, ty jsou docela blízko, ok, tak běžte. Jeleni. Jeleni. Pojďte. Pojďte. Já vás odvedu na místo, kde vám bude dobře. Už vás nebude nic trápit. Tak. Jenže tady nejsou žádný lovci. Tady jeden lovec doslova. Střelej na tohle. Dělej. Ty vole. A je, už běží. A no. Už běží zpátky. To znamená jediné. A ne, moje peníze. No já jsem taky pravděpodobně jich spoustu, o spoustu těch lučišníků přišel, že jo, tím, těma, ty věže mi to sežrali. Ty věže mi to, no, to je hezký, že mi to dáváte, já to nemám kam dát, ale mám malou peněženku. Počkáme na další útok, já teď chci jít k ním, protože mi to začnou dávat, peníze. Dobrý. Jo, když to dobře naplánujete, tak se velká část z těch démonů k vám ani nedostane. Když to relativně dobře načasujete. Tak, hele, to je... Ty vole, to hotový, mi neříkej. No, hurá, prkínka. Tak. Jak to funguje? Já musím tady zacinkat, že jo, myslím, že to je ono. Ne, oni to musí přijít dotáhnout, myslím, že ty dělníci, že jo, oni to musí dotáhnout, ok. Já máme hezkýho hada na tom, na tom boku, na levo boku. Dělníci, kde jste? Hýbaj! Dík, se bude hodit na cestu, ok. Vemte to někdo jiný, já mám peněz, máš moc. Kde jsou dělníci všichni? Oni opravujou. Už běžej. V pořádku. Tak, on už to tlačí. A je super. My můžeme povolat. Povolat, voláme, voláme. Všechny dostupné muže. Ženy tu necháme. Tak, jdeme, jdeme. Poplatek. Každý si zaplatí poplatek.
Tak, no, jo, prostě, to je škoda, že ty, že tam nejdou nahoru ty kušníci těch rytířů, že tam musí ty lučišníci, co jsou prostě odemklí. Tak, kde další Jouda? A tady zbyde někdo teda, tak to je v pohodě, to by mohlo být fajn, aspoň. To nikoho necháme. Tak, teď otázka, jestli je jako na nějaký ostrov jet, a já pravděpodobně pojel asi do mé na čtvrtý, ne? Jako kam bychom měli jinam, že? Hupsejte. Problém je, že to není žádný lovec. Jednoho lovce a ten skočí nahoru do koše. No. To mě krká tohle. Ach jo. No nic. Plujeme. Prdím na ostatní. To malýho pekaře. Já jsem právě nevěděl, kdo to je, protože pekaře, myslím, že snad jedinýho si ještě pamatuju, jak vypadá. Ale on je reskinovaný tady. V tom Deadlands. Takže první ostrov, nic jsme tam neudělali. Ach jo. Doslova nic. Tak jdeme na čtvrtý, tady jsme nebyli, co? To je ten důl tamhle, tam je nějaká ještěrka, nebo co to je? Medvěd? Nebo ten byl tady, že jo? Toho jsme odemkli vlastně. Tamhle něco je, tam je zase nějaký babák. Nějaká obluda. Hele. Dojedeme sem. Vybalíme. Zabydlíme se. A postavíme něco. Hoši, pojďte. Pojďte. Tady to vypadá nebezpečně už. Jak to tady vypadá? Bum. Dělejte. Šup. Stavíme. Honem. Já chci postavit co nejdřív všechno. To nejde. OK. Stavaře. Jednoho určitě. A lučišníky dva. A jednoho vidláka si nechám volného pro případ jako nějaký třeba, kdybych potřeboval operativně něco proměnit v něco. Nebo kdybych potřeboval koupit někoho. Hoši, první vlnu bychom měli přežít v pohodě, ne? Aniž bychom stavili zdi. Já se jdu podívat, jestli tu není něco někde kolem. Já vůbec neznám taky ty drobnosti, že já jsem v jedné epizodě minul psa. Tady je něco s drahokamama. Já jsem minul psa nějakýho v jedné epizodě, to já vůbec... To jsem pak, mě někdo psal časovou stopu, to je ideální, ale když mi napíšete časovou stopu přímo do videa, pro mě to lepší, než když jenom jako něco zmiňujete, protože ta pak kolikrát už ani nevím, o co jde v tom videu, pač je to kolikrát natočený i jako třeba den, několik dní předem. Jeden portál, druhý portál hnedka vedle sebe, to je hnus. A já pak nemám Shina. Co? Ještě navíc, když točím teďka Stellaris a třetí portál, Jesus. Stellaris a Prison Architect a do streamy do toho a tady tenhle ten. Okay. Takže tady můžeme udělat když tak přístav. velmi, velmi naivní představa, že tady udělám přístav. OK, je tady za dvouma portálama, je tady tábor na verbování. No dobrá, takže to jsme si prozkoumali levou stranu a tohle už je aktivní, tak brzo, teď ještě není ani poledne, ne? Počkej jako, pojď, dělej, pojď, musíme tě ulovit, dělej, pojď, jdeme. Teď ještě není poledne ani, jak to může být aktivní? No jasně, není poledne, proč se to aktivuje? Někdo psal, že se to aktivuje, protože už je jako čas, že jsem tam se trval moc dlouho. Není ani poledne ještě, bo už je poledne teďka teprve. Že jako jo, že se to aktivuje, že musí včas vít, aby tam došli do noci, ale to je nejbližší portál, který tady je, ale čeče. To jako není úplně, že musí. Ne, to jsem nechtěl. Tak, pojďme to zaplatit. Či vole, tak. A mi to postaví ty zdi, OK, dobrý. To samý bychom mohli zkusit, to jsou ty nejzákladnější zdi, bychom to samý mohli zkusit s těma s kamenejma zdma, ale to bude drahá sranda, on otázka, jak to vychází finančně, že jo, tohle to. Tahle jako strategie, nevím. Že určitě se vsadím, že to má někdo tak, oh shit, dokonale rozplánovaný, kolik zlaťáků za colik utratit, v jakým pořadí a tak dále, aby prostě hrál efektivně, ale to ne, no. To tady nehrozí.
Tak, zapte ho, výbordelně, kolik jich půjde. No, výborně, easy, ani nedošli. Vraťte to. Dva tam byly, já to viděl, z toho jele napadly dva zlaťáky. A pro tři dokonce, už mít. Máme na to? A ok, pocit, že asi ne. Yes, máme! Sice jsem totál bez peněz, ale dobrý, no. Tady to trošku rozbili, ale v pohodě. Nemůžu být na všech stranách, no. Helejte se, máme už až času. Máme času, ty bláho, na tomhle videu. Takže, jo, čtvrtý ostrov. Snad se někam dostaneme, snad něco jako odemkneme konečně, skutečně. A pak se budeme třeba moc vracet na další ostrovy. Pište mi prosím pěkně to ohledně toho přístavního portálu na tom molu. To nevím, ten nešel zničit normálně, ten musí být taky zničený asi bombou, předpokládám, že jo. Tu bychom měli odemknout tady. Ta se dá nějak jako odvíst, nebo jak to stavím? Nevím, dejte mi když tak vědět do komentářů. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. My se, jako vždycky, uvidíme zase někdy příště. Pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like, anebo napište komentář. A jo, my se uvidíme zase někdy příště. Já jdu prozkoumávat. Hele, tak čau. A trůla, drahokami, yes.